Nejdůležitější věcí, kterou si musíte uvědomit o intervalech, je ta, že se jedná jen o speciální typ množiny, a to takovou množinu, kterou můžeme zobrazit na číselné ose, jako úsečku. Takže já se pokusím nakreslit číselnou osu. A tady někde bude počátek, tady bude kladný směr, takže tady máme jedničku a to má být jednička. Takže jedna, dva, tři a na zápornou osu jsme třeba minus jedna, minus dva, ještě minus trojku třeba, tak. A tady, když nakreslím nějakou úsečku, třeba od minus dvojky do jedničky, tak pak se jedná o interval. Je to množina, pomocí množiny bychom to mohli zapsat. Musím využít charakteristickou vlastnost, protože všechny je nemůžeme je jenom zapsat pomocí, můžeme zapsat pomocí výčtu, všech je nekonečně mnoho těch prvků. Jo, to nejsou tam jenom ta celá čísla, tam minus 1,5 a tak dále. Takže musíme využít zápis pomocí charakteristické vlastnosti. Takže jedná se o reálná čísla. A to bude úplně ve všech intervalech. Tou základní množinou, univerzální množinou jsou reálná čísla. A teď tedy charakteristická vlastnost. U intervalu je ta charakteristická vlastnost, nebo má ta charakteristická vlastnost, kdy je stejný tvar. Zajímá nás nejmenší číslo a to největší číslo. To jsou krajní body úsečky. Interval je úsečka na reálné ose, nebo množina, kterou můžeme zobrazit jako úsečku na reálné ose. Takže jsou to prvky od minus dvojky do jedničky a v minulém videu jste viděli, že to není žádný problém zapsat. Ty prvky musí být větší než minus dva a v tomto případě, když tam patří ten krajní bod, tak větší nebo rovný minus dvojce a zároveň tedy menší nebo rovný jednice. Já ty prvky krajní minus dvojku a jedničku jsme zahrnuli, tak se jedná o interval, kterému říkáme uzavřený. Uzavřený interval. A značíme ho pomocí lomených závorek a musíme tedy napsat ty krajní body, protože interval je charakterizován pomocí nějakého levého a nějakého pravého krajního bodu. A jde tedy ještě o to, jestli je uzavřený, anebo ty další možnosti, o kterých se zmíníme dále. Takže tento interval bychom zapsali jako od minus dvojky do jedničky a ty lomené závorky značí, že krajní body tam patří. Něco jiného by bylo, kdybychom nechtěli, aby tam krajní body patřily, takže to se značí obvykle prázdným kolečkem, takže bychom měli tak tento žlutý interval a krajní body by tam nepatřily. Pomocí zápisu charakteristickou vlastnosti bychom napsali, že se jedná o všechny reálné prvky, pro které platí, že jsou větší než minus 2 a zároveň menší než 1. Byla by tam tedy ostrá nerovnost. Tento interval je otevřený a značíme ho pomocí klasických kulatých závorek a je to interval od minus dvojky do jedničky. Důležité je si uvědomit, že tyto dva intervaly, minus 2 a 1 v uzavřených závorkách, čili v lomených závorkách, uzavřený interval a otevřený interval, minus 2 a 1, tyto dvě množiny se nerovnají. Tak. A teď ještě může nastat takový případ, že tam jeden z těch krajních bodů patří a druhý ne. A ten interval už nakreslím někam jinam, takže máme třeba interval od 2 do 3. Ty krajní body nemusí být celá čísla, samozřejmě to já volím jenom tak, aby se nám to lépe psalo. Takže třeba krajní bod dvojka tam patří, levý krajní bod tam patří, a trojka tam nepatří, prázdné kolečko. Pomocí množinového zápisu zase se jedná o všechna reálná čísla. Jsou větší nebo rovná jako minus 2 a menší než minus 2, než plus 2 a menší než 3. Tak, takto. A tento interval je
polouzavřený a konkrétně v našem případě uzavřený zleva. Uzavřený zleva. Uzavřený zleva. A zápis bude tedy dvojka tam patří a trojka tam nepatří. Pak by mohl být ještě interval uzavřený zprava. Uzavřený zprava vypadal tak, že tam by tam patřil pravý krajní bod a levý by tam nepatřil. No, to je tedy uzavřenost intervalu a další vlastnost, kterou zjišťujeme, je omezenost. Já jsem sice na začátku řekl, že množina se dá zobrazit jako úsečka na reálné ose, ale nebylo to úplně přesné, protože se může jednat i o polopřímku, respektive přímku na reálné ose. Takže ještě jednou nakreslíme číselnou osu a její počátek 0 bude tady. Tak, to je zase pár bodů, 1, 2, 3, aspoň tak, minus 1 a minus 2, minus 3, tak. Pokud by se jednalo o nějakou polopřímku, vezmeme třeba od jedničky, tím jednička bude patřit, a všechna čísla až do nekonečna. Pokračuje to dál a dál a dál. Pomocí charakteristické vlastnosti bychom to zapsali, že se jedná o reálná čísla, která jsou prostě větší nebo rovny jedné. Ty prvky jsou větší nebo rovny jedné. No, a pomocí intervalu jak? Tak ten bod levý krajní bod je jednička a patří tam, takže první část bude vypadat takto. To je zřejmé. No, a jde to až někam do nekonečna a to do kladného nekonečna. S tím, že to nekonečna nikdy nemůže dosáhnout, takže k tomu pravému krajnímu bodu, který je v podstatě nekonečno, píšeme kulatou závorku. No, to by byl neomezený zprava. Interval neomezený zprava. A asi bych měl ještě zmínit, že všechny ty intervaly, o kterých jsme se bavili až doteď, tak ty byly tedy omezené. Takže tam intervaly omezené jsou ty, které opravdu se zobrazit jako úsečku. To jsou tady tyto. A ten interval od jedničky, a já vidím, že jsem napsal L, obecně od L do nekonečna, tak může být třeba jedničku od jedné do nekonečna, tak ten interval je neomezený zprava. Interval, který by byl neomezený zleva, by vypadal jako polopřímka, která jde na druhou stranu. Na druhou stranu a vezme třeba teďka takovou polopřímku, takový interval, že pravý krajní bod tam také nepatří. Takže pomocí charakteristické vlastnosti by se jednalo o množinu všech reálných čísel, která jsou ostře menší než minus 2. Ostře menší než minus 2. A jako interval bychom to zapsali, jako, že jsou to všechna čísla od minus nekonečna do minus 2, s tím, že žádný z krajních bodů tam nepatří. To je interval neomezený zleva. No a jediný interval, který by byl neomezený zleva i zprava, by byl interval všech reálných čísel. Všech reálných čísel, to znamená prostě takováto množina, která se často značí prostě jenom R. A jako interval bychom ji zapsali, jsou to všechny čísla od minus nekonečna do nekonečna. No. Tady by mělo být, tady se většinou píše ještě plusko, tak. Často se můžete setkat s takovými úlohami, že máte přepsat nějakou množinu, tak jako interval, nebo naopak interval jako množinu. A to teda není to některak těžké, ale musíte si uvědomit, že občas to nejde. Jo? Musí se jednat, důležité je si uvědomit, že se musí jednat o ty reálná čísla. Takže třeba pokud máme množinu všech celých čísel, která jsou větší než nula, tak na číselné ose to není to ani úsečka, tady třeba 0,
jedničku, dvojku a tak dále, tak to ne, tak ty body budou, nebo ta množina budou jednotlivé body, tak nula, a větší než nula, takže nula tam nebude, tam jednička, dvojka, trojka a tak dále, budou to jednotlivé body, ale není to úsečka ani polopřímka, takže to nelze zapsat pomocí intervalu. No, vzhledem k tomu, že intervaly jsou množiny, tak s nimi můžeme provádět ty stejné operace, které jsme dělali s množinami. To znamená, můžeme je sjednocovat, můžeme dělat jejich průnik a tak dále. Ukažme si nějaké konkrétní. Tak, číselná osa. Teď se mi podařilo docela rovně. Tady někde počátek a nakreslíme si zase pár bodů okolo. Třeba tak, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Tak, a teď máme dány dva intervaly. První bude od minus 2 do 1, od minus 2 do 1 bude uzavřený minus 2 až 1. Minus 2 až 1, uzavřený interval. A druhý interval bude od 0 do 3. Já nakreslím o něco výše, aby se nám nepletli. A bude to interval zase uzavřený od 0 do 3. Interval od 0 do 3. A naším úkolem je tedy tyto intervaly sjednotit, čili najít sjednocení těchto intervalů. Tak. Sjednocení to znamená všechny prvky, které výsledkem sjednocení budou všechny prvky, které patří alespoň do jednoho z těchto dvou intervalů. Čili bude to interval od minus 2 do 3. Když je položíte na sebe, tak to, co vznikne, tak to bude výsledek. A já zakreslím asi přímo tady na osu od minus 2 do 3. Výsledek od minus 2 do 3. No a naopak průnik intervalu, průnik těchto dvou intervalů. Takže zapíšeme takto, průnik minus 2, 1 a 0, 3. To je množina všech prvků, které jsou v obou dvou těchto intervalech, a to je, jestli to ještě vidíte, tady mezi nulou a jedničkou, tam prostě, kde jsou obě dvě ty vrstvy, a i modrá, a i zelená, tak to je jejich průnik. Průnikem je interval od nuly do jedničky. Interval od nuly do jedničky.